Ahoj, Achime. Ahoj. Dostal jsi za úkol napsat pro Respekt reportáž o pornografii v Česku. Máš k tomu tématu nějaký osobní vztah? No jako za úkol, bylo to jedno z témat, který se prostě na poradě válely na zemi. A já jsem ho schvát, protože jsem zrovna žádný téma neměl. Jinak to téma odstartovala prostě necudná studentka z Plzně, že jo. Najednou se začalo o pornu všude psát. A já teda k pornu žádný vztah nemám. Vlastně jsem jakoby účastníkem takový tý celonárodní porno zábavy, protože porno dneska prostě neutečeš. No. Tím myslím je takový ty opravdu takový to, jak je vlastně celá ta zem potažená takovou jakoby erotikou v uvozovkách, že když jdeš koupit Eskimo, za chvíli to bude v létě, tak tam je vlastně reklama, kde ta krasavice, která pojídá to Magnum, vlastně vybízí jako, nebo ukazuje jakoby k felaci, že jo, nebo tak. Jako mně to je někdy strašně protivný, připadá mi to směšný. Ale asi ještě směšnější by bylo, kdyby existovaly komise, které zmrzlinářům prostě nakazují, jaký mají mít reklamy. No. Takže osobně si nikdy porno jako moc nevyhledával, předpokládám. Bereš to jako novinářský? Já prostě, když jsem, a myslím si, že to není jen v Respektu, že jo, když mám napsat reportáž o hokeji, nebo o továrně na biolích, nebo já nevím, o stopařích vlků v Beskydech, tak se snažím to udělat samozřejmě co nejlíp. Beru to tak, no. Bylo těžké dostat se k pornobiznismenům? Bylo to strašně lehký, jako, ale to zase je otázka na tu profesi. Jako, pro mě, jako by reportéra, by to mělo být stejně složitý, jako se dostat k hokejistům, že jo? Ale mě až překvapilo, že za hlavní pornobiznismen, teda majitel Lea, rozhovory nedává, jo? Ale jinak těm lidem, kteří se pornem zabývají, ať profesionálně, nebo jako na takový legrační, možná amatérský rovině, to bylo fakt srandovní. Jako mám pocit, že u těch lidí jde o určitou exhibici. Porno je prostě exhibicionismus a i lidi, kteří ho dělají, ho prostě v naprosté většině dělají, protože to prostě baví. Já netvrdím, jo. Jak si scháňat lidi konkrétně? No úplně nejjednodušší je samozřejmě, člověk by řekl, že vemeš pár dnech časovisu a voláš ty lidi, co tam mají telefony, jo? Ale mě jako podivu překvapilo, že dostat se k lidem, který natáčejí porno a fotí porno, se dostaneš i přes svý kamarády jako seriózní umělecký fotografy. Že jo? Tohle je Praha a ta je malá a každý zná každýho a každý chodil na Gimple s někým, kdo chodil na Gimple s někým jiným a je to prostě strašně jednoduchý. No a jaký jsi měl z těch pornografů pocit? Jenom to, že jsou exhibicionisti? Nebo ty, kteří to dělají? Jo, no třeba. Myslím, jeden z velice takových důvěryhodných a špičkových fotografů ve svý teda pornobranži, který v tom článku se jmenuje Michal Čermák, je člověk velice otevřený, který jedině je loajální vůči svým šéfům, že teda neřekne svý jméno a jako neřekne jména lidí, kteří ho najímají, což je naprosto normální, když porno biznis je legální, tak ty lidi nechtějí být v souvislosti s tím zmiňovaný, protože proč? Protože nechtějí, aby to o nich věděli sousedi, aby to věděli jejich kolegové. Já se o těch lidech říct něco víc blízkého, dokázal si je třeba trochu víc poznat u té práce. Jak dlouho jsi na tom pracoval vlastně? No jako na téma v Respektu máš 14 dní, takže já jsem na tom vlastně měl jakoby 14 dní, což je každému jasný, že jenom fyzicky to napsat, ten dlouhý flak, že to samozřejmě málo času, ale na to my, a myslím, že nejenom my v Respektu, že hráme a nadáváme, že chceme víc času, že jo, ale když děláš u novin nebo v týdeníku, tak ten čas prožíváš ve stresu, takže samozřejmě bych rád měl víc času. Navíc tvoje povinnost jako povinnost reportéra je se s těmi lidmi bavit tak, aby ti aspoň jakoby něco řekli, aby ti aspoň někam prostě jako zavedli, že jo. To se podařilo. To se snad jako podařilo, že jo. Nejtěžší oříšek, která v této reportáži bylo najít teda dívku jako slečnu z toho videočetu, z toho studia chatového, která by mi aspoň pár věcí řekla. Jako byla to dívka, která byla pak nakonec to udělala, že byla zavázaná právě tomu Michalu Čermákovi, který slouží jako takovej luxusní pasák i na tyhle ty dívky prostě videočetu, když se ucítila zavázaná, že by těch pár minut jako dala, no, a něco snad řekla. Co tě na tom nejvíc bavilo, na téhle práci? No, bavilo? Já úplně, spíš co mě jako zaujalo mě vlastně ta naprostá normalita, to, že sám jsem se v tomhletom světě
které místy podezřely a místy pokoutní pohyboval nějakou dobu a pak mě zaujalo, jak mě, na mě to působilo normálně. Já jsem prostě člověk, který ho porno nějak jako nezajímá. Párkrát jsem nakukoval, že jo, jsem spořádaný otec rodiny a měl jsem pornu, mám pornu takové jako výhrady, prostě nějak mám chuť moralizovat, ale po krátké době v téhle branži mi to začalo připadat úplně normální. A pak ta holka, která tam v té reportáži sází ty šílený porna na tom počítači pro Leo, že jo, a pro další, a říká, hele, to je jako dělat barvit prostě kelímky v Tesku, tak já ji rozumím, jo, je to tak jako. Takže moc nemoralizuješ v tom textu. Já se k svýmu moralizování vrátím, podívej, teďka byl zase skandál na prvních stránkách novin, že učitelé, jestli to říkám nepřesně, z nějakého gymnázia zaměřeného snad křesťansky, odmítli vzít děti na promítání Menzelova filmu, kde jsou nahý ženy. Byl v tom všude, všude jako skandál, byl napadaný z moralizování, ale mně se to líbí, že je někde Gimple, kam má jako otec dítěte teoreticky dá dítě, který nebudou vodit na nahý filmy, jo, i když proti tomu nic nemám, nebo moje dcery chodí do školy prostě, kde jsou řádové sestry, který těm 13-letým a 14-letým holkám říkají, ne, my nechceme, abyste se malovali, my nechceme, abyste nosili náušnice v pupíku. A myslím, že je to úplně v pořádku. Myslím, že lidi, kteří moralizují a kteří nechtějí tyhle věci, mají mít právo je nechtít. Ta společnost je porno industrií, že jo, tím porno průmyslem zahlcená natolik, že opravdu nic proti zónám, kde tohle nebude, nemá.